brněnský mezinárodní strojírenský veletrh je téměř 60 roků nejvýznamnější průmyslový veletrh ve střední Evropě a unikátní místo setkání 10 000 strojařů z celého světa. Je to místo pro představení novinek a budoucnosti průmyslu. Letošního 57. ročníku MSV se zúčastnili nejen stovky světoznámých firem z 32 zemí světa, ale také celá řada odborníků, významných hostů a politických špiček. Veletrhu se tradičně zúčastnila společnost DMG Mori, která má v pavilonu P vždy zcela dominantní a nepřehlédnutelnou expozici, jež dává vyniknout výraznému designu jejich strojů. Návštěvníky přitahovaly nejen pozoruhodné tvary obráběcích center, ale také triky a kouzla iluzionisty. Nově byla v Brně představena celá řada strojů, které zjednodušují a urychlují proces obrábění. Například robotické pracoviště, schopné obsluhovat více strojů najednou. Osobitý design strojů DMG Mori je nejen krásný, ale současně poskytuje mnoho funkcí uživatelského komfortu a ctí tradiční hodnoty. Zákazníci tak jistě ocení maximální přehlednost pracovního prostoru, který jim umožní dokonalou kontrolu výrobního procesu. Názory a připomínky zákazníků zaznamenávaly krásné hostesky do připravených formulářů. Gratulujeme společnosti DMG Mori úspěšné prezentaci a těšíme se na další veletržní setkání.